Dobrý předsilvestrovský večer, dámy a pánové, vážení příznivci naší zábavné soutěžní hry o Video 100. Závěrečnou hru, která musí potvrdit, že jste byla tak skvělá. Blahopřeju vám k tomu dílčímu úspěchu a teď ukažte, že máte i na to porazit počítač. Tak, zmáčkněte ještě. Ano, výborně, výborně. Ne, teď ne. Výborně. To byla náhodička, ale skvělá. Skvěle. Skvěle. Ano. Výtečně. Ano. Je to tady. Představte si. Máte televizor, máte prémii a ještě 8 pokusů k dobru. To je tolik pokusů, s kterými tady mnozí začínají, přátelé. Takže není divu, že jste uspěla. Já vám, paní Vančerová, ze srdce blahopřeju. Předávám tady Lexikon českého filmu, skvělou prémii a půjdeme se loučit. To ještě pro vás jsou připraveny tady kalhotky Bobby, které určitě také někdo ocení. Gratulujeme. A pánové, pojďte. Měli jste opravdu těžkou soupeřku, těžkou. Takže vám děkuju za účast. Svoje blahopřání vám vysloví určitě i naši hosté. A já se s vámi budu chtít rozloučit. Ale neloučíme se na dlouho. Tahle ta předsilvestrovská generálka samozřejmě musí předcházet nějaké premiéře. No a ta premiéra bude na Silvestra, bude to ovšem Videostop tak trošičku jiný, ale já neprozradím ani půl slova, protože Karel, který je autorem, by mi to určitě nedovolil. Jenom můžu říct, že se oba dva už za všechny, kteří ten Videostop pro vás připravili, těšíme. Doufám, že i vy taky. Naschledanou.